jsem to já, všeho YouTuber. Dobrý den lidi, zdraví vás všeho druhu dalšího videa, dneska tady jsem s Vevaxem, Vosk. Čau. A dneska jdeme hrát tohle provazové obíčko, vidíte, že máme provazy. Nice. Nevím, jak to funguje, nebyl to můj nápad, takže tady to like odběrám, jdeme hrát. Ježišmarja, co to je, co tady? Pojď tady nahoru. Mhm. Uh-huh. Nesmí spadnout, tak? Počkej, a co když spadnu? Když spadneš, tak ono ti to... No, ukáž, zkus to, zkus to, zkus to. Uj. No? Zasekl jsem se ve stromě. A mi to tahá pomaličku, vidíš to? Ukáž. A jak když skočí, tak mi to přitáhne k tobě, tak pojď. Aha, čau, tak jdeme znovu. Aspoň, počkej. Já bych tě táhl jenom za sebou. Jo. Yeah. Tak pojď tu, nahoru, výborně. Dáme. To bude easyček, to je tohle hra. Mhm. Dobrá, oh, nespadni. Ty jsi mě schodil. Ale čau. Počkej. Pojď nahoru. Tu, nejsi. Dělej. Pojď. Tu, yes. Let's go. Počkej, já, teď ty, teď ty. Já. Já. Teď ty. Ha. Počkej, musíme... Pomaličku, tak jdi. Výborně. Tak. Velmi dobře. O, na. Ne. Drž mě! Já se snažím. Já se snažím tě držet. Počkej. Ne! Oba dva letáme. Aha, tak. Tahle hra mi připomíná něco, co už jsem natáčel. Aha. Steep Steps. Ano. To bude peklo, tahle hra. Přesně tak. Hlavně, okay. Když tu budou ještě lidi, no. Spadnem. No. Oh, o ne! Tak já měl teďka jak ještě. Oh. No, tak to už je na nic, to už... Počkej. Jo, to už můžeš... Počkej. Ty mě můžeš nějak přitáhnout? Jo, no, ale já jsem spadla taky. To je problém. Tak to bude... Jak mě přitahuješ? To jenom skáčeš, ono tě to přitahuje, protože to je lano. Tak jdem. Tak. Tak. Dobrý. No. Jsem tu. Nesmíme skákat moc z velké výšky, jinak spadne, no. Říkej fakt. Už rovnou tady dolů, ne? O, dobe, běž. Já jdu za tebou. Počkej chvilku, počkej. Musíš skočit. Teď, dobře. Hop. Tady skočit. No. Tady. No tak jo. Jo. Pojď. Dík. Ne, dík. No jo, ani zač. Ještě trošku. Děkuju. Ne, o! My jsme to skipli teďka. Výborně. Dobře. Super. Tak jdem. Tak teďka kudy? Tu. Já tu. A tady. Počkej, tady nějaká cedulka, co tady je? Já bych tady asi... Use rope, spawning people. Stand here. Je to tady napsaný. Máme tak se tam stoupni. Dobře. Počkej, a já mám stát tady. Ano. Počkej. Jo takhle, počkej, my musíme, máme skákat. Běž tam. Běž na ten křížek. Sebo. Běž na ten křížek. Je to tady? O, ne. Tak jdeme ještě jednou. A jo, jdeme. Nevadí. Au. Ahoj. Tak jo, já si tě přivážu. A jdeme. Jo. Ale to bylo dobré, jak jsme to skipli. Jo, to bylo. No tak to musíme udělat ještě jedno. Budeme zbytečně riskovat. Tak možná se nám to vydaří, tak pojď. Výborně, počkej, a jedno, ještě tak. O. Ona mě tu tlačí. Och. Tady bych skočil, pozor. Tenká žena. Tady skáče Mati! Víš co? Tak pokračuj. Aha, ty spadl. Mě
to tu válí. Víš co, vždycky, když někdo vypadne, tak pokračuj, zkus pokračovat v tom obíčku. Ok, ok. To pokolikáte už tady skáčeme? Nevím. Pojď, dobrý, dobrý. Tak. Vždycky choď ty první ty, aby jsme se moc nemýlili. Ok. You got mail. Super. Chytnu tě. Počkej. A teďka ti to sebere. Těžký. Jejda, klid. Je to těžké, ale fakt. No jo no. Nesmíš být zbrklej, tak pojď. Ok, tak jdeme pomalu. Pomalu a ona. Já jsem se mezi malinkou dírečkou prostrčil. Aha. Čau. Počkej, mám tě. Čau. Čau. Hop. Tak jo, skáč. Musíme aspoň jít trošku víc. Musíme se dostat. Víš co, náš cíl bude 50 metrů. To. Máme, ne, ani náhodou. Trošku mi to spadlo. Počkej, já se trošku zpomalím. Počkej, já půjdu zpátky na tu ohradu. Protože tam je to bezpečné. Matěj? No. Skoč dolů. Ne. Nebo ne, zůstaň tam, ale zkusme tam vytáhnout. Aha, no, spadl se. Počkej, já vidíš tam tu kejvku? Děkuju. Nevidím kejvku. Aha, to by bylo na začátek, jo. Tak pojď. Co, běž tam. Běž nahoru. Aha. Běž nahoru. To mě moc nepůjde. Já budu za tebou, jakoby. Musíme být blízko, jinak mě to moc nebude skákat. Buď ke mně, a počkej, stůj, tak, jdem, pojď, stůj, tak, jdem. A neskákej moc zběsile, protože... Dobrý. A nespadni, dobře. Jedem. A teď ty. Dobrý. To bys už mohl dát, ne? Už jsme v půlce mého cíle. Jo. Jdem. Tak, a teďka, jestli jsem to já pochopil. No. Tak. Jo. Dívej, já budu tady a ty skočíš a jakoby tebe to odpalí na tu druhou stranu a potom skočím a půjdu s tebou. Ty prostě teďka musíš skočit. 3, 2, 1, teď. O, jo, dobrý. Fungovalo to. Dobrý. Jakž takž. Tak, počkej, teďka jak? Tady mi můžeš vytáhnout, myslím. Dobrý. Dobrý, Fungu máme to. Pojď na tady. A teďka už nespadneme tak dolů. Tak jen dolů. Dobře, teda no. Pokud nebudeme mít smůlu. Počkej, mě by to mohlo... Jo takhle! My můžeme vyskakovat, když jsi nahoru. Tak počkej, no oba dva jsou... Je teďka takhle na ty kostky. Dívej. No počkej. To bude na prd, jestli někdo spadne. Ne. Jdi. A zase jdi. Teď jdi. Tak. A teď jdi. To nejde. On. Ne. To je easy. Skákej, počkej. Musíš být takhle. Já vím, jak se to dělá, jo. Jak já. Dobré, teď. Musíš esko a jdu dopředu. Tak. Já vím. Držíš se? Jo. Mě to trošku... Už ne, my jsme úplně dole. Počkej, drž se tam. To je na prd. Čau, Sabu. To se zase líbilo. Kamu, ty máš, co máš s internetem? I don't know. To jo, super hra. Jo. You got mail. Víš co, zůstaň tady. Ok. Pojď, jdeme. Já jsem tu týpku? Jo, jak tam spadla. Musíme mít aspoň těch 50. Kdyby tohle hrála moje dřívější já, tak bych u toho tak strašně řval. Pro ty, co viděli moje Murder Mystery, jak jsem hrál.
No já to slyším. Já jsem schodil týpku. A nebo já tebe, počkej! Aha. Super. To nebyl dobrý nápad. Tak pojď. Kam teleport? Hop. Jo, aha, maximum je tady 400 metrů. To bychom mohli dát. Jasné. Však my nejsme schopni se dostat ani na těch 50. Tak nesmíme tak moc zběsile skákat. Ale my jsme nebyli zběsilí. No vidíš. Teďka. Skoč. No ale já nemůžu skákat tak moc. Neba. Naspátek? Naspátek. Uj. Ještě chvilku. No, no, no. No a teďka. Pojď. No ale dí, ty tu stěchu. Já? No, a už to spadlo. Jo. Ušlapu tě. Ne. Jdem. Ale kam? Pojď už rychle. Dáme speedrun. Mhm. S takovou speedrunní náhodou. Pojď. Tak. Hup, to jsem úplně přespeedrunoval. Co? My to můžeme aj podvádět, že musíš od toho. Jo, a potom když spadneš, tak musíš čekat na toho druhého. Ty se mám taky spadl. Aha, dobrý. Deep in my eye. Počkej. Nespěchej. Já spěchám. Já jdu. Proměrnou rychlosti. Počkej. Jo. Okay. To jo. Tak znova jo. Tak jo, 3. 2. 1. Teď. O ne, já jsem neměl skočit. Počkej, zůstaň tam. Jas. Au. Aha, počkej. Pojď sem. Já můžu jít zpátky. Tak. Pojď ještě jednou. 3, 2, 1, skoč. Hop. No, nic moc. 37 ještě metrů. Jednou. To je vše. Tak jo. Já se rozběhnu úplně hodně. Nemáš rozběhávat, máš skočit. Prostě drž skakací tlačítko. Tak já půjdu ještě dál, Běž co nejdál. Ty jsi moc tlustej. Jo. Tak víš co, tak pojď ještě jednou. Já mám nápad. Co když skočím a já? Zkus to. 3, 2, 1, teď. Pojď. Ah. No. Tak dobrý. Tak pojď dá. Hej, co děláš? Tam tudy nemáš. Máš jít tudy. Tak. Wow. What a beautiful day. Já? Proč já? Co jsem udělal? Počkej. Pojď znova. Ty vytáhneš jak psa na vodítku. Však mi nedáme ani 50. Ale ne, však já jsem ti říkal, že náš cíl bude 50, protože sotva tam se dostaneme. No dobře. Pojď. Tak. Vím se u tebe. Ještě, že nejsi tak tlustej. Dobrý. Tak pojď. Hop. Dobrý, skoč tam. Tady jsem spadl, ty už nespadíš. Oh, dřevo. Jdem. Dobrý. Počkej, chvilku odpočinek. Pojď se dívat na ten výhled. 59. Tak jo, jdeme. Jo, aha, no. My jsme dali 50 metrů. Tak jo. Tak jdem pokračovat ještě. Pokračujeme. Hlavně nespadni. A ty nespadni, jdeme. 3, 2, 1, hop. No, tady, po tamto malinkém. Tak, tady, teďka, počkej, tudy musíš jít. Tudy a tady. Tak, a je tady po těchhle. Ne, ty musíš pozadu. Počkej, dopředu. Bro, já tady vyskočím, já půjdu tady, ty vyskoč tam. No, já vyskočím tu, ty vyskoč tam. Já vyskočím tu, ty vyskoč tam. Skočíš. Tak, výborný. Teďka asi tady, jo. Ty lanterny tě zavedou. To je pravda. Světlo. Jo, tady. Do prčic mě tam jde vyskočit. Po jednom pixelu. Let's go.
Počkej. OK. Ha. Oh, kam? Teď jsme málem spadli. A to bychom spadli no. Úplně dolů. No já bych ti možná držel ještě. Jo, tady by to nebylo tak těžký. No a co teď? Tady, pozor. Počkej, běž. No. A zkus, kámo, spadnout. To bude prdeli. Kdo spadne? Uvidíme, kdo spadne. Jestli spadneš, tak ode mě dostaneš facku. Tak jo, platí. Hop, pojď. Hop, pojď. Výborný, výborný. Potom bude tady to... Už je trošku, tady to už je safe. No. Potom, počkej, my už jsme... Hej, my jsme na stovce. A jo? A víš, že tady máme, my tady máme checkpoint. Let's go. Tak jdeme dál. Počkej, víš co? Pojď dělat bungee jumping, první skočím já. Šuuu. Držím. Ejo. Ahoj. Au. Je. Jde. Mě to taky táhne pomaličku. To super. Čau. Wow, wow, wow. Dobré. Počkej, já se můžu vlastně... Přitáhni. A ty ale... No. Jo. Pleska nezak nic. Dobré, počkej, dobré, klid. My tady všude lítáme. Já jsem dostal. Sklidni se. Dobré, já už jsem v pohodě. Počka, a teďka? Jo takhle, počkej, my se musíme odvázat, tak, a teďka se můžeme teleportnout. Na 100 metrů. Jo. OK, teďka se zase přivážeme a jdeme dál. Jo. Počkej chvilku, dám pryč mapu a jsme přivázeni, výborně. Jdeme dál. Wow. Já si věřím, já teďka, jsem tady. Počkej, co tady, já tady dolů. Au, o, jo, ha, tady to je jo, problém. Aha. Jo, aha, no počkej, aha, aha. Ale já jsem dostala dobrý čus. Fates. No běž, skoč tam. Wow, mě to lízlo boty. Jen tak tak. Co, vzduch ti lízlo boty, jako fakt? Kámen. To furt, jo, kámen. Však ale ty máš na kámen. Kála. Okej, okay. To bude hard. Tu, pojď. Ne! Já spal. O, pojď, pojď nahoru. Oh, ne, já sklouzl. Uklouzla mi nožička, mě se strašně potí ruce. A to klikám do, na myš. Dělej. A teďka jak přilečím. Superman. Já jsem dostal cvrčkou do zadku. Plaguje. Dobře. Já mám takový dobře. Pocit, že se můžeme odpoutat, až můžeme jít zpátky na 100 metrů. Tak jdem zase. Tak. Tak. Hop. Hop. Jestli mě budeš tak skočím dolů. Lightwork no reaction. Lightwork. Ne! Já mám uklouz. Ne! Já letím. Okay. Tady tě to podrží, tady tě Dej. To podrží. Hej, dívej, kde jsem. Čus. Nás to tady dalo. A děj, teďka spadneme, teď spadnem. Čau. Ty jsi mě podržel a já jsem si jí a úplně dolů, podívej. Aha, miluji tohle. Musím být blízko tebe, ať se ovážu. Kde seš? Tak. Nesunu. 100 milimetrů. Pojď. Wow. Jen počkej, až spadneš. Au. Ne. Kámo, musíme počkat, až spadneš ty, až potom spadnu já. Jo, jo, jasné. Dobře, takhle to asi půjde. Mám tě, dobře. Kam musíme se snažit. Tak. Teď jdi ty. Výborně, dostal jsi headshot. Počkej, jsem v pohodě. No, ne. Spadni. Ne, ty jsi super. Ale ti popadl. Samozřejmě. Zase nahoru na 100 metrů, musíme dát prostě 400. 400, no tak jasné, to uděláme ale na více partu. Mě to stoplo, protože nemůžu, nejsem stop, nemůžu být s tebou, o ne. Musíme mít teammate, počkej. Počkej, pojď se teleportnout. To nejde. Kamo, pojď se resetnout, můžeme. Nás to stoplo. My se nemůžeme ani resetnout. Exit. Jo, tady. Musíš dát X-ko.
Jo. Já jdu pozadu, koukej na toho tajho. Držím tě. Ksich, ty do zdi. Nikam nechoď. Dostal jsem ráno. Ne? Jo. No myš, parkour. Jsem lepší. Nejseš. Koukej, jak spadneš. Za 10 sekund. Jo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, no prčic. Hele, očekával jsem špatnou dobu, tak asi 20 sekund. No! Tři, čajna, hop, pojď. Čajna má. Co tam je napsané? Ty jsi blbec. Žiješ? Ne. A ty? Jo. Já ještě jo. Počkej, mi se. Tam letí. Pojď, nemám tě. Já nemám rád, nesnáším bungee jumping. Ne, já už... Počkej, tebe to za chvilku odtáhne už. Ach, jo. No co ti to jde? Mám tě, nemám tě. Nemáš mě. Počkej. Musím očekávat. No, výborně. Ha? Žiju. Už se to uklidňuje? Mám tě. Počkej. Let's go! I'm only human. Kam jdeš? Proč jsi šel zpátky? Dobře, já jsem šel špatnou. No dobře. Samozřejmě jsme zase na 0 metrech. To musíme nějak zvládnout. 100 metrů, jo? Kámo, musíme dát těch 200, ne? Zase. I'm only human. After all. I'm only human. Já to viděl. Já máš chuť spadnout. Pozor, nechoď, já spadnu, ty blbečku. Teď se poletíš ty. Zastavím. Jak jo. Jsem jediný člověk nakonec. Který spadnul. Jsem jediný člověk. Držel se tam dole, 2 hodiny tam obvinit. Ještě. Mám to. No pojď. To dáš. Čel. Let's go, skipli jsme to. Čak. Jo, to jsme už byli. Ano, ale spadli. Čak. Tak. A tady bylo use your head, takže já půjdu jako... Nebo ty půjdeš? Jo, takhle. Ty musíš skočit na moji hlavu. Tak. A skoč. Ještě. Tak. Skát, hop. Tam je rozdrbaná... Lanterna, ne. Drž se, neskákej. Čekaj, fakt. Já to můžu skipnout, počkej. Jo, počkáme. Já to můžu skipnout, ale já jsem zdechl, protože tady dostávám úplně bomby, jak do prdele. Bych se díval, kdybych zaštěžil po tomhle. Pomoc! To už bychom měli rychlejší a i normálně, to nemusíš ani skipovat. Pomoc! Ho? Let's go! To mě jak? Let's go! Tak to jsme se skipli zase. Jo, protože já třeba se nehýbu, když vyletíš. My jsme šli špatně, ne? Ne. Tady musíš jít. Dívej, a tady. Tady na moji hlavu, pojď. Hop. Skoč. Dobrý. Skoč. Hop. Čekej. Já teďka tu. Děkuji. Jo, na hlavu. Zase hlava. Staneš hlavu, staň parku. Teď. Jo, na hlavu. Proč? Aha. Ne? Ano. Pojď. Dobrý. Běž. To není zpět těžký, ale kámo, kdyby jsme spadli... Je to stresující. Potí se mi z toho ruce. Jo, mě se potí ruce už od začátku. Hele, už jsme na 150 metrech. To mě trochu uklidnilo. No, ještě ne, jdeme trošku dolů. Tu. Ne tu? Dobrý. O, teď se mám spadl. Pojď na hlavu. Stupare. Na hlavu. Já jsem tu zaseklej, tak. Skoč tam.
Ano. Ne, ty tady musí být. Já jsem na... Mhm. Tak to bylo GG. Počkej, nikam nechoď. Je to tak. Počkej, hop. Tak, jdu za to. Pojďte nějak já. A ty se nehýbej. Proč zrovna u mě to vždycky začne takhle máchat? A proč jsi šel dolů? Já nevím, mě to spadlo. Jasné, tobě to spadlo. Mě to uklouzlo, já jsem nestihl. Jo, zajímavé, že když já jsem byl, tak jsem v pohodě. My jsme nedali ani 200, to je v prdeli. Ale, dáme. Tak pojď. Tohle bude hodně dlouhé. Jí, s policajtem máme teammatea. Hej. How? Ne! How dare you? Stejná chyba, ty jsi blbec, vole. Jo. Uiii! Oh! Malem. Mohli jsme to skipnout. Já to taky očekával. Ale já jsem to chtěl zkusit. Zkusit? Zkoušet je hovno viděno, to je v prdeli. Ach jo. Než nás chytí ten policista zase. No běž. Kurňa. Běž. Neskákej. Běžím. Skáčej. Skáč už. Jinak mi to přibere, ty blbač. Oni mi táhnou. Ty přibereš. Easy. My jsme skočili oba dva, já jsem to jedinej přežil. Tam bylo tolik těl, že jsem nemá... Počkej, musíme počkat na ně. Haha, on spadl. A my ne. Ještě jsem se smal. Aha. Ha? Ona. Mě to... Au. Já mám otřes mozku. No to taky vysvětlím. Nádor. Prosím tě, choď do zdi. Ať ti to ne... Ona se něco stane časem, věř mi. Tato, ty se směješ jak nějaký pelikán. Ty nebyle. Já? Tamo, my fakt nedáme ani 200, to je v prdeli. Počkej, pojď sem. A co když tady odpoutáme? To nejde. Jde? To už nejde. Aha. To všiml hnedka. Pojď oba dva. Let's go. Juhu. Kámo, to se fakt nedá dohrát. Tak ten, jak ty steep steps. Nejde strašně moc rychle. Nejde moc rychle, to prostě nejde. Dobře, Europa. Salam alaikum. Salam a mléko. No běž. Skáč. Tak neskákej. Skáč už. Salam alek. Oba dva? Ne. To jsme neměli. Kámo, tak to bylo. Salam alek. Salam aleko maleko salam. Dí? Jdu já. Dí? Mino komen. Švájza i vykau. No, konečně se někam dostal. Pojď ty žabo. Ninja. Fakt ninja. Kamu, kam jsi šel zas? No, tak tohle už skakat nebudu. Tak já jdu za tebou. Pomoc! Odepni mě už! Nebudu tě odepínat, tohle asi bude konec. Uděláme part 2, když tak někdy. Okay, tak uděláme part 2. Uděláme outro, počkej, já mám napad. Jak se rozloučíme? Vylezeme na barák. Okay. Na baráku bude všechno cool. No dívej na to. Dívej na mě. Jsi tak nadherný, doufám, takže sebo.
Tohle bylo moc lehké, že jo? Ano, moc, moc lehký. Jo, my jsme to dokázali. Dali jsme 50 000 metrů. Přesně tak. Doufám, že se video líbilo. Jestli ne, tak mi darujte vaši krev. Sebovi darujte taky všechno, co máte. Chci vaše životní úspory. A my se uvidíme u dalšího videjka. OK. A s Bohem. Čau.